Jak dlouho se pohybuješ v barové branži? Řádově 22 let. Co na ní máš nejraději? Lidi a náladu kolem toho. A co nesnášíš? Kolik času to sebere? Brut nebo extra brut? Extra brut. Z čeho všeho už si pil šampaňský? Z hromady věcí. Do baru v teplákách nebo k zubaři na trhání osmiček? K zubaři, nesnáším tepláky, já nevím, proč to existuje. Na co si uděláš vždycky čas? Dcera a rodina. Kde a kdy tě napadají nejlepší nápady? Při běhání. A jaký byl ten poslední? Ten poslední je nechat si na Arbek Day vystříhat číru na hlavě. Gin nebo tonik? Obojí. Kolik koktejlů zvládneš namíchat? Nepočítaně. Čeho by ses nikdy nenapil? Oko mi přijde jako nechutný. Kdybys byl koktejl, který by to byl? Byl by to gin tonic a s dvojitou dávkou ginu. Které přísloví tě nejvíc vystihuje? Nikdy není pozdě začít. Co by Vicky nikdy nedoporučil? Nějaký odporný jídlo. Nevím, je těžký. Čeho by ses nikdy nenapil? Oka, je to odporný.